Když jsem chodil do školy, učil jsem se písmeny. Jedna, dvě, tři, čtyři, to jsou moje písmeny. Jedna, dvě, tři, čtyři, to jsou moje písmeny. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, co sto kubo, co sto snět. Brambory pečený byly málo maštěný. Brambory pečený byly málo maštěný. Samozřejmě všechny naše děti. A jak sich willkommen, ich begrüße hier mit alle Eltern, alle unsere Freunde und natürlich auch die Kinder. Ich freue mich hoffentlich auf ein gelungenes Gartenfest. Und wir beginnen mit einer Vorstellung von Marienka. Danke an die gesamte Marienka-Truppe. Dann wird uns die Tanzgruppe der BMS eine kleine Vorstellung zeigen. Und zum Abschluss die Zumba-Truppe. Oh,
si jdou a zpíváme si vesele. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Když máme starost zlou, my vrásky z čela vymažem. Hej ho, hej ho. Trpaslíci jdou a zpíváme si vesele. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Když máme starost zlou, my vrásky z čela vymažem. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Majestru na vestu, majestru na vestu, majestru na vestu.
Písmeny.
Yeah.